Tahle nová AI aplikace vám vytvoří obsah během pár sekund. Stačí jít na deeply.cz a kliknout na vyzkoušet zdarma. Po vytvoření vašeho účtu se už dostanete do aplikace. Deeply využívá revoluční umělou inteligenci k tomu, aby pro vás během pár sekund vymyslelo chytlavý nadpisy pro YouTube video, nápady pro TikTok video nebo text pro e-maily. Napíše pro vás celé blogové příspěvky, napíše vám popisky k YouTube videu, reklamy na Facebook a mnoho dalšího. V každé šabloně stačí odpovědět na pár otázek, například: pokud chci napsat prodejní text pro svůj produkt, který se jmenuje Rapid Shaver, vložím popis produktu, poté kliknu na vygenerovat a jen počkám pár sekund a Deeply pro mě vytvoří kvalitní text, který můžu využít na web, do e-mailu nebo jako text pro moji Facebook reklamu. A to je jenom jedna ze spousty šablon, které jsou k dispozici. Deeply také navíc dokáže vygenerovat unikátní AI obrázky během pár sekund, například vložím dinosaurus na pláži s palmami. Kliknu na vygenerovat obrázek. A máme tu dinosaura na pláži. Vyzkoušejte si to zdarma na deeply.cz.